Dobrý den! V tomto a několika následujících videích se budeme věnovat nejčastějšímu využití Mergáda v praxi. Určitě se některý z typů bude hodit i vám. Cena dopravy je klíčovou konkurenční zbraní e-shopu inzerujících na heuréce. Důkladně s ní přitom pracuje jen málo kdo. V tomto videu si proto představíme Mergádovo pravidlo, které práci s ní výrazně usnadňuje. Začneme tím, že si v exportu vytvoříme výběry, pro které chceme různou cenu dopravy nastavit. Například se rozhodneme odlišit cenu dopravy u dražších a levnějších produktů. Výběry vytvoříme pomocí elementu PriceVat a s pomocí kouzelné hůlky je pojmenujeme. Poté se přesuneme na kartu pravidla a pustíme se do jejich vytváření. Vyplníme název pravidla tak, abychom později věděli, o jaké pravidlo se jedná a zvolíme, na který z vytvořených výběrů se má pravidlo aplikovat. Jako typ pravidla vybereme nastavení ceny dopravy, a níže vyplníme konkrétní částku k jednotlivým dopravcům. Na výběr máme z více než deseti přepravních společností a také možnost rozlišit cenu při předem a na dobírku. Tento proces absolvujeme ještě jednou pro druhý a případně jakýkoliv další výběr. Pro každý výběr je totiž nutné vytvořit nové pravidlo. Na závěr nezapomeneme pravidla aplikovat, aby se propsala do výstupního feedu.